Dobrý den, milí diváci, vítá vás Mike ze CGS u dalšího Geektalku, je tu se mnou samozřejmě Radek. Zdar. Který tady nemůže chybět. Tak, jsme u Geektalku 35, což jenom v rychlosti se zopakuju, série přímo právě určená k tomu, aby my jsme vám zde odpovídali na vaše nejrůznější dotazy, které nám právě zanecháváte v komentářové sekci tohoto videa. A sem tam se podíváme i do komentářových sekcí jiných videí, když právě chceme nějaký ten váš dotaz, případně odpovědět tady trošku víc pořádně formou tady tohohle vlogu. Taktéž vás tady samozřejmě informujeme o nějakých novinkách tady na kanále. Tak, takže rovnou se asi do toho pustíme, takže tady zopakuju jen takové obvyklé věci, které, jak už jsem zjistil, prostě v každém Geektalku asi musím opakovat, protože když to párkrát neudělám, tak se to opět začne dít ve větší míře, takže asi to nějaký efekt ku podivu má. Takže ano, řeknu jednu takovou tu obvyklou věc. Nepište mi na pracovní mail tyhle ty dotazy, které jsou směřovány na kanál, nebo jsou to technické dotazy, tyhle ty maily rovnou mažu. Tady takovéto otázky patří na náš kanálový mail, případně do série právě tady Geektalk, anebo technické dotazy do série TechTalk, takže to snad je jasné, ale zopakovat se to prostě musí. Taktéž vás zase chci upozornit na to, že máme Steam skupinu, kde do událostí dáváme právě, kdy se budou konat livestreamy a jiné nějaké eventy, a taktéž je tam samozřejmě klasický Steam chat, kde právě vy můžete mezi sebou komunikovat jako naše komunita, například se domlouvat na společném hraní nějakých vašich oblíbených titulů a tak dále. Takže v popisku každého videa tyhle ty linky najdete na tu Steam skupinu a spoustu dalších. Tak, teďka už se dostávám k tomu, co se dělo v tomhletom týdnu mně. Já jsem myslel, že v tomhletom týdnu, kdy jsem právě dokončil semestr na vysoké škole a tudíž už jsem se teďka nemusel vůbec učit a mohl jsem se věnovat jiným věcem, jsem myslel, že teďka budu natáčet docela dost videí. Docela dost jsem jich natočil, ale ne zdaleka tolik, kolik jsem chtěl. To bylo způsobeno jednou nepříjemnou věcí, která se stala. Já jsem teďka s Radkem natáčel jednu takovou sérii na jednu hru, která vám v blízké době vyjde, a její třetí část jsem musel renderovat 4 dny. A 4 dny v kuse mi na počítači prakticky běželo renderování toho videa, protože ten třetí díl jsem musel renderovat celkem 16krát. Kvůli tomu, že milý YouTube vždycky nahlásil, že v tom videu je nějaký licencovaný obsah pokaždé na jiném místě, pokaždé od někoho jiného. Takže vždycky, když jsem odstranil jeden nějaký copyright claim, tak se tam objevil jinde další, který tam předtím nebyl. Takže celých 16 verzí toho videa jsem musel udělat a z toho důvodu já jsem seděl u počítače, furt zjišťoval, co je sakra špatně, a pořád na mém počítači běžel víceméně render po ty 4 dny. A proto já se nemohl nahrávat žádná videa, protože počítač byl příliš vytížený na to, abych ještě mohl při to něco nahrávat. Takže velice příjemná věc. No ale to video se nakonec na YouTube konečně dostalo, není tam žádnej copyright claim doteď, co jsem opravdu rád, a díky tomu to video vyjde vám bez nějakého zobrazování reklam a dalších věcí, které bych tam nerad viděl. Hlavně kvůli tomu, že ten obsah, co tam byl použit, byl čistě herní, ale zjevně i ty herní nějaký soundtracky, co tam byly, si někdo nárokoval, takže hej. No, takže tohle to je jedna z věcí, která se mi udala v tomto týdnu a která mě neuvěřitelně nakrkla. A ti jenom zase vy vidíte, že to video třeba vám nepřijde až tak nějak zajímavé, nějak jako jsou určitě na kanále zajímavější, povedenější, ale jako i takováhle nějaká blbost dokáže se sklamsnout tolik času a udělat takový jedno blbý video někdy vám zabere i 4 dny práce v uvozovkách skutečně, protože jsem na tom ty 4 dny prostě musel pořád dokola makat. Takže to jsem měl úžasný zážitek. A jinak v tomhle týdnu se mi toho až zase tolik neudálo. Včera jsem dělal livestream a vy, co jste se na něj dívali, jinak včera, to myšleno ve čtvrtek, tenhle ten Geektalk jako obvykle natáčíme v pátek, vám vychází v sobotu. Takže včera jsem dělal livestream. Tam jste se mohli dozvědět, že jsem právě ze středy na čtvrtek nespal, protože jsem se zákazníkovi snažil doručit počítač ve stanoveném čase, na ten jsme se dohodli. A potom jsem říkal, že si dám šlofíčka na dnešek. To se nestalo, takže už jsem teďka prakticky 2 dny bez spánku, když nepočítám hodinku, co jsem si schrupnul. A aktuálně nemám vůbec, ale vůbec dobrou náladu. Protože jsem dneska musel řešit spoustu jiných blbostí, vážně. Takže dneska s Radkem asi tu komentářovou sekci projedeme trošku rychlejš, protože jednak vůbec nám náladu tohleto video dělat a za druhý ještě mám nějakou práci, co budu muset udělat, takže hrozný. Tak, nejradši bych to tady teďka vůbec nedělal, ale zítra na to taky čas mít nebudu, právě kvůli těm blbostem, co se teďka přihodili, nechci to ani zmiňovat, to co jde, takže jo, musí se to udělat teďka. Tak, ale co ještě, než přijdeme k těm komentářům vašim a dotazům, chci říci, že
Teďka budeme dělat teda více live streamů. O to, kdy se budou konat, se dozvíte na našem Twitchi, kde to dáváme do nadpisu, když už víme, kdy se bude další live stream konat, a zároveň to dáváme do Steam skupiny, právě do událostí, takže tam se vždycky mrkněte. Nejbližší live stream je teďka plánovaný na neděli. Takže to jenom abyste věděli, ale ještě tam třeba to nenajdete, možná na Steamu ani na Twitchi, protože si tím ještě třeba já nejsem jistý, já nevím, jestli Radek bude mít čas, jak to bude. Takže vždycky, až když to víme jistě, že se to bude konat, tak to tam hodíme. Další věc. Plánuju konečně už udělat ty oficiální party gamy z Army 2. Vy jste na kanále už mohli vidět ty pre-party gamy, s tím, jak jsem Armu 2 hodně dlouho upravoval. Zjišťoval jsem, jaký herní režimy fungujou, aby tam bylo co nejméně bugů a jiných problémů, takže vy, co máte rádi ještě Armu 2, rádi byste si ji zahráli, zbystřete, teďka někdy příští týden to rozhodně budu plánovat, nějaké ty party gamy z Army 2, ať už CTI režimu nebo Warfareu. A stejně tak můžete očekávat třeba i nějaký ty live streamy z toho, nebo z Army 3, případně úplně z jiných titulů, takže to všechno sledujte naší Steam skupinu, případně, kde se to objeví. Tak, ještě jsem tady chtěl pohovořit o jedné věci, kterou jsem včera naznačoval ke konci toho live streamu, co probíhal, ale to teďka do Geek Talku vůbec dávat nebudu, protože říkám, není čas a já zase nepotřebuju tady do 2 do rána ho editovat, jak se mi někdy stává, takže hej, trošku to musíme zkrátit, ale o co jde, já hledám spoluhráče pro hraní různých titulů, se kterými třeba mi Radek až tolik nepomůže, protože v nich není tak znalý, nebo prostě ty hry ho nebaví, takže já toho do toho nechci hnutit. Na druhou stranu já bych ty tituly rád hrál s někým a případně nahrával a třeba hráli na livestreamech. Takže budu hledat nějaké spoluhráče, ale o tomhletom vám vyjde nějaké separátní video pravděpodobně, nebo se o tom nejpozději dozvíte v dalším Geek Talku s číslem 36. Takže to jenom takhle. Tak, ale teďka už teda je to všechno z tomu, co jsem si tady zapsal do svého textového dokumentu, takže Radku, konečně tě pouštím k slovu. Ano. Stalo se ti v tomhle týdnu něco zajímavého, o čem by ses taky chtěl s diváky po nějakým způsobem podělit? V tomto týdnu se mi nestalo vůbec nic zajímavého. To je úžasný, mně se poslední dobou dějou jenom špatné věci, to je na palici, no. Tak. No. OK, takže tím pádem asi nám nic nebrání v tom přejít tady na vaší komentářovou sekci z Geek Talku číslem 34. Je. No teďka jsme ve 35. Ano. A my se koukáme do komentářové sekce Geek Talku předchozího. Tak, well, takže se na to podíváme. První komentář jsem tady právě vyhazoval já, že jsem jak si video vyhodil hned, tak nebylo hned ve Full HD jako obvykle. Tak, co tady máme potom dál? A ano, náš milý přítel Daniel Reinhardt Werewolf píše: já mám strach to rozkliknout. Upřímně mám strach. Strach byl oprávněný. Tak, podíváme se, co se tady všechno objevilo. A asi si to projdeme od zhora dolů. Zrychleně, protože milý Danieli, jak už jsme se bavili, myslím, že to bylo v tomhletom týdnu. Tvojím problémem skutečně je přesně to, co jsi říkal ty sám. Věci, které se dají napsat dvěmi slovy nebo jednou jednoduchou větou, ty jsi schopen rozepsat na několik odstavců. A ne každý má čas, chuť a zájem to potom číst, což teďka v tohle tu chvíli jsem skutečně já. Takže, nejdřív tady píšeš, a ano, jen to očima projíždím, protože dneska fakticky jdeme rychle, protože nemám čas editovat. Takže ano, píšeš tady k minulému Geek Talku ohledně Argotu, že ses trošku minul. Nebyl to dobrý příklad, OK. Do vysvětlení. Potom si tady komentoval na to PEGI a USK. OK, beru na vědomí, ale my jsme se o tom vůbec nebavili, tak stále nechápu, proč si to uváděl, i když se tady na to koukám. Takže, OK, ale byl to komentář, beru. Tak, že jsem to nečetl celé, já jsem to četl celé, nevím, na co tady přesně reaguješ. To, že jsem to jenom jakoby jel rychle v tom Geek Talku, neznamená, že jsem si to předtím celý nepřečet. Tak, a ty tady píšeš ohledně... OK, svých zkušeností ze základní školy. Milý Danieli, já ti musím říct, že ty jsi musel mít opravdu úžasnou základní školu, když vám tam ukazovali, já nevím, co to tady píšeš, rštíplou hlavu sekerou. Předpokládám, že to je hlavu. Nebo jiný věci. Já musím říct, že nám třeba na základní škole takovéto věci ohledně nějaké brutality a připravení malých občánků této republiky na ten hrozný velký svět, který je před nimi. Tohle to my se fakt na základní škole neměli a upřímně jiní diváci, myslím si, že
taky asi nebudou mít podobné zkušenosti jako ty ze základní školy, že by jim tam tohle to ukazovali v rámci zase té diskuze o tom, co je morálně horší ve hrách, jestli třeba ukazování toho, že se někdo zapálí cigaretu, nebo cigaretu s trávou, jak se říká, nebo prostě nějaký drogy, anebo nějaká brutalita jako gore, sekání těla a tak dále. To je pořád ta diskuze ohledně toho, co se vede už několik týká posledních Geek Talků. Takže jako sorry, ale pořád si stojím za svým, jakože drogy jsou míň bad, než ukazovat, jak někdo někoho někde čtvrtí, nebo mu utrhává končetiny, nebo ho nechává vykrvácet a něco všechno ostatního, jako sorry. A jinak to tady potom, co je tady dál. To rejpnutí tady do mé osoby, zase se je za smajlíkem, ale to je úplně jedno. Víš, já jsem chodil do základní školu už tady v Praze, ne v Brně. V tom policejním muzeu jsem také byl, jak se základní školou, tak potom dokonce s gymnáziem, takže jako fakt sorry. A já fakticky nemám rád, když někdo rýpe do mé osoby z jakýhokoliv důvodu, ať už se smajlíkem nebo bez, a tady jako fakt sorry. Ale jako kvůli tomu, že jsem z Brna, takže hej, hej, my tady máme policejní muzeum, který vy v Brně nemáte. Tady jako sorry, ale to si mohl odpustit, jo, říkám, navíc jsme tam hlavně byli, takže sorry. Takže smůla. Tak, co je tady dál? Banky nás odrbávají, o ano, skutku. Tady si zase napsal, že ekonomie, aspoň si to mohl se napsat správným slovem, když už jo, ne, ty jako, tak, že nemám dost informací. Sorry, Dané, ale já si myslím, že o tom vím mnohem víc než ty, už kvůli tomu, že je to jeden z hlavních předmětů, který studuju na vysoké škole. A ano, banky nás odrbávají, a jak tady právě píšeš ty, že je to, že se nechávají lidi odrbávat sami sebe bankama tím, že jim to dovolujou. To není, to je trošičku jako blbost, že jo, jo, sorry, jako, to jak to tady sám píšeš, jako banky nás odrbávají právě proto, že jsem v minulém Geek Talku říkal, že ta povědomí tady v českého národa o financích a o tom, jak funguje ekonomika, je nízká a právě proto ty banky ty lidi můžou odrbávat. A zatím si stojím. Jo, takže, a sám to tady potom píšeš, takže jako, sorry. Tak, teďka tady ještě píšeš k těm komunitním dotazům, že tady pomáháš Radkovi a podobně. Hele, sorry, ale my k tým dotazům přistupujeme k dotazům úplně kohokoliv. To, že ty píšeš tak extrémně dlouhý, že my nemáme čas se jim pořádně věnovat právě kvůli tomu, kolik jich je, to nemá nic společného s tím, jak nám pomáháš nebo nepomáháš a tak dále, jestli se k tomu Radku chceš nějak vyjádřit, ale my tady nikoho nějak jako nezvýhodňujeme. A hlavně, co jsme už říkali v původních talkách bylo, že maximálně jsou dvě otázky na jednoho uživatele, což ty seš úplně mimo. Takže my bychom se správně těma tvýma dotazama vůbec neměli tady zdržovat. A zároveň jsme tam říkali, že pokud ty dotazy budou nějak extra dlouhé, že je možná budeme přeskakovat. Právě kvůli tomu, aby jsme byli během těch 30 minut, co v originále Geek Talk měl trvat, schopni odpovědět na maximum dotazů a ne na nějakých pár extra dlouhých. A na ty bychom se případně podíleli v separátním videu, kdyby za to stáli. Takže jako správně bychom se tady tím, co píšeš ty, vůbec jako neměli zabývat podle těch samotných pravidel, které jsme tu stanovili, takže ty můžeš být leda rád, že se tady na to díváme. A jako, sorry, jako že zrovna ty asi nemáš kam takovýhle dlouhý dotazy psát, ale nedím se, že ti potom na nikdo neodpovídá a tady už dlouho tomu taky asi tak trvat nebude, protože je to dlouhý, moc dlouhý. Tak. Takže jinak tady k tomu je to všechno, jestli se tady Radku k tomu chceš nějak vyjádřit, protože tady to byl můj dlouhý monolog. Já myslím, že jste to řekl všechno, hlavně právě na začátku v jednom z prvních Geek Talků jsme právě říkali, že nějaký pravidla pro ty komentáře jsou stanovený, aby jsme právě ten Geek Talk drželi co nejkratší a už posledních 20 Geek Talků jsme se nedokázali dostat do těch 30 minut, protože většinou tam byl nějaký dotaz, který byl vyloženě na debatu, což jsme se nějakým způsobem snažili i tak zkrátit, ale nikdy to nevyšlo. Ale prostě do těch 30 minut jsme se původně chtěli dostat, teď kolky mají v průměru kolem 50 minut, takže se to nějakým způsobem do budoucna rozhodně budeme snažit zkracovat, případně se držet těch vlastních pravidel, které jsme stanovili. Přesně tak. Takže dobrý, takže tenhle ten komentář velice dlouhý máme za sebou. Tak a jdeme dál. Dotaz na mě. Kolik času denně můj bratr Daniel Reinhardt Werwolf tráví psaním komentářů na YouTube? No, z mýho pohledu asi moc. Ne, takhle, jde o to, že
každý si může svůj čas trávit tím, jak chce. Když ho baví psát ty komentáře, OK. Mě to konkrétně nebaví psát komentáře, ale když vidím nějaký komentář, přijde dotaz na něco, odpovím. Jo, to prostě já ty komentáře beru jako, že někdo se na něco zeptá a v podstatě potřebuje tu informaci, tak já mu ji nějakým způsobem poskytnu, když ji mám. Když ji nemám, tak ho třeba odkážu nebo počkám, až mu někdo napíše, kdo o tom ví víc. OK, tak, myslím, že jasně řečeno, můžeme jít k dalšímu dotazu. Matys, je strašně creepy, jak jeden z vás o něčem mluví a druhý upřeně hledí do bedky. Ano, přesně tak, protože nemáme v tu chvíli opravdu nic lepšího na práci většinou. Než třeba promýšlet nějakou svoji separátní odpověď, ale většinou tomu tak je, takže co jiného tady můžeme dělat? Já bych to mohl například... Já bych to třeba mohl jíst, to je fakt, já tady mám křížely už 2 roky starý. Ale oni jsou furt dobrý, že jo, protože to je prostě vysušený jabko, tak... No jasně. Ono tím, že je vysušený, tak nemůže začít plesnívat nic, takže to tady už mi tady ten pytlík původně byl plnej. A teďka se podívejte, už je tam jenom třetina. Já na tom pracuju, pomalu, ale jistě. Tak, no, ale... Druhá část dotazuje na tebe, zajímalo by ho, k čemu je kalibrace monitoru, když má poruchu barvocitu. Ano, o tom jsem minule nemluvil, protože mě to nenapadlo, ale pravdou je, že víceméně 10% mužské populace téhle té planety opravdu trpí nějakou formou barvosleposti. A spousta lidí... Někteří větší, někteří menší. Přesně tak, a někteří lidé právě o tom ani neví. Jo, to se třeba říká, že některým mužům třeba taková lososová barva nic neřekne, protože oni ji prostě nevidí. A ano, spousta mužů... Někteří muži opravdu už třeba kvůli tomu, že když si dělají řidičák, tak třeba na to právě přijdou, že jim ukazují něco a oni to nevidí, tak zjistí, že skutečně nějakou tu jakoby vadu zraku v té barvosleposti mají a předtím žili do té doby úplně, aniž by to věděli, protože nenarazili na tu chvíli, kdyby to nějakým způsobem zjistili, ale třeba u té autoškoly na to člověk velice často přijde. A právě muži tím trpí ku podivu daleko častěji než ženy, takže proto tady zmiňuju. Ale právě někteří více, někteří méně, většina teda mužů aspoň malinkou nějakou teda tu odchylku od toho klasického zraku má, to je skutečně pravdou statistickou. Takže ale i pro ty lidi, třeba já taky můžu být nějakou částečnou vadu zraku, že některé barvy nevidím, i když bych je teda správně měl vidět, jo, ale já o tom teda nevím, teda nikdy mi takového diagnostikováno nebylo. Ale i tak, kalibrace monitoru je strašně podstatná věc, já jsem to právě částečně říkal během minulého geektalku s tím, že jsem právě mluvil o tom, že až si pořídím třetí monitor, tak si zavolám člověka, který mi to tady pomocí sondy právě nakalibruje. A je to důležité i hlavně kvůli tomu, že já před těma monitorama ku podivu jako člověk pracující v IT trávím spoustu času. Ať už když hraju hry, tady pro nahrávání na kanále, anebo prostě pracuju, protože čtu nějaký články, odepisuju na vaše komentáře nebo dělám cokoliv jiného, pořád jsem většinou před těma obrazovkama. A ono, když ty obrazovky máte správně nakalibrované, že ty barvy, oni vám dávají skutečně jakoby nejblíž těm, které jsou v přírodě, tak jak by měly vypadat, tak prostě pro ten lidský zrak je to mnohem šetrnější a méně vám to ten zrak u vozovkách poškozuje tím dlouhodobým koukáním do toho monitoru, než když ty barvy máte prostě posunuté o několik spektr jakoby jinám. Stejně tak máte rozhozenou gamma křivku, nebo máte špatně nastavený vůbec podsvícení, kontrast. Tyhle ty všechny věci, prostě když jsou nastaveny správně, tak teoreticky, že když se koukáte na ten monitor a za monitorem máte bílou stěnu, skutečně natřenou bíle, tak ta bílá na tom monitoru vypadá stejně bíle jako na té stěně a nedochází tam rozdílům, protože když tomu tak není, tak prostě ty oči to poškozuje. Protože dochází prostě k těm komplikacím, že ten monitor vám ty barvy nebo celkově ten obraz prostě prezentuje jinak, než potom ve skutečném světě to je. A samozřejmě ty lidský oči díky evoluci jsou nastavený na to, jak to ve skutečnosti je a ne na to, jak vám to zobrazuje ten monitor špatně případně. Takže čím lépe ty monitory máte nastavené, tím je to hlavně šetrnější k těm očím a hlavně pokud teda pracujete nějakým způsobem s grafikou, anebo se i třeba koukáte na filmy, tak mít ho zase seštelovaný správně, aby tak, jak to ty kamery zachytily ten film, tu přírodu, cokoliv, aby vám to ten monitor přehrál stejně, jak to teda ta scéna měla vypadat, tak o tom to je, že jo, takže... Ty kalibrace těch monitorů nejsou vůbec drahý, třeba ten člověk, kterého si tu budu volat, tak i s tím výjezdem kompletně ta jeho práce za jeden monitor si účte 600 korun. A máte to vlastně na pořád. Takže
není to nějaká velká investice a myslím si, že před monitory právě strávíme více a více času, takže se to jakoby vyplatí si třeba nějakého takového odborníka pozvat, pokud ho máte po ruce, aby vám to udělal, protože se to prostě vyplatí. Tak, takže to jsem k tomu doplnil, jestli Radku chceš něco dodat? Ani ne. OK, tak můžeme dalšímu dotazu. Johnny Stage, první část dotazu, v případě komentáře, směřuje na mě. Dnes znamená i tento týden, protože dnes nemůže být příští týden s mají. To bych musel být hodně ožralý, aby dnešek pro mě znamenal třeba minulý nebo příští týden. No, podle mě bys musel být hodně ožralý, aby dnes znamenal tento týden. Já nejsem nějak jistý, na co on přesně komentuje. Já právě taky vůbec netuším. No, to je pro mě, když ty lidi přímo to nenapíšou, tak musíte si uvědomit, že třeba ten Geek Talk, OK, dělali jsme ho před týdnem, ale už si fakticky nepamatujeme úplně doslovně, co jsme v něm řekli. A core třeba, když vy komentujete na nějaká naše videa, která jsou třeba už 2-3 týdny stará, protože skutečně na kanále vždycky na začátku vidíte, kde bylo video natočeno, a když tam komentujete na nějaké specifické věci, které se tam udály, tak my už vážně dávno si nepamatujeme, o co šlo, a na to video se prostě nemáme většinou čas zpětně dívat. Takže když takhle na něco reagujete, co bylo ve videu, tak tam třeba dejte ten timestamp. Někteří lidé to dělají, někteří ne. A tím, že tam ten timestamp dáme, tak my potom si to pustíme v tu chvíli a zjistíme, OK, vy komentujete na tuhle tu naši větu, nebo na to, co se stalo v týře, a už to chápeme. Třeba tady od Johnnyho stage, že teda Radek neví a je to pochopitelné, co tím přesně teda myslí. Bylo to očividně něco, co jsem řekl pravděpodobně k jeho komentáři. Ale je absolutně netuším, k jakému komentáři a co jsem vůbec řekl. A na tohle řeknu jenom, dnes je dnes, to znamená 24 hodin od půlnoci tohoto dne, co začala, až do půlnoci toho dalšího dne, co skončí tenhle den. To je dnes. Dnes nemá žádný jiný význam. Tečka. To je právě tento týden je tento týden. Tento týden je dnes, ale dnes není tento týden. Krátečka. Jasně, dobrý. Tak. Myslím, že můžeme k zbytku jeho tady dotazu. Tady už píše jenom komentář na ten Battlefield 1 trailer, o kterém jsme mluvili v minulém Geek Talku, takže k tomu jsme se vyjádřili. Pokud vás tady zajímá, co Johnny se k tomu vyjádřil, tak si to sami přečtěte. Tady není důvod se tím zdržovat, takže máte to tady. A potom poslední zbytek je dotaz skutečně. Ptá se na iPhone SE, který teď Apple vydává, případně vydal. Už nevím, jestli vůbec se prodává. A píše, co na něj říkáme vlastně. No, ty asi o tom nevíš. Já o tom vůbec nic nevím, já se o iPhony všeobecně vůbec nezajímám, ani nevím, že nějaký iPhone SE vyšel. To vůbec mě překvapuje, že SE, že to není sedmička nebo osmička, nevím, koliká tady má teďka být. Říkám, mě je to docela jedno, mě dokud mobil zase bude fungovat, tak se o mobily nezajímám. Takže dokud mi na něm ten monitorek úplně nedoprdne, vidíte, ano, je to jak křuplej, teďka to je vidět, tak zase o mobily prostě se nezajímám, na to už nemám moc času, na to se oděje se příliš moc věcí v PC hardwareu stále, a to abych ještě mohl sledovat mobilní zařízení. Takže Radku, co ty k tomu řekneš? Co já k tomu řeknu? No, jako já jsem vyloženě ten nejjednodušší uživatel smartphonu, jaký existuje, takže dokud ten telefon, já jsem vlastně stejný jako dokud to funguje, tak mě to nezajímá, co s tím je. Ale ten iPhone SE je jakoby krok zpátky z toho postupného trendu, který Apple měl, a to tím, že zvětšoval a zvětšoval telefony s každou sérií, tak teď poslední, co vydal, právě šel zpátky z 6 na 5, a jak tady právě Johnny Stage píše, že vzal vlastně celou šasi to iPhone 5 a upgradeoval kompletně vnitřek na to nejmodernější, co aktuálně měli dostupný. Čímž vlastně brutálně zvýšili výkon v malém balení. Což jako je super pěkný, ale že si za to zase nárokují kompletní částku nového telefonu. Ano, je to nový telefon, má úplně nový procesor a všechno tohle z toho. Ale proč? Jako výkonnostní rozdíl mezi 6, 6 plus, SEčkem a 7, jestli vůbec někdy vyjde, tak je tak mizivej, že já absolutně nevidím smysl v tom upgradeovat, no, v uvozovkách upgradeovat, protože jakoby z uživatelského hlediska jediný, co to znamená, já mám ten nejnovější iPhone
a to je všechno. Mm-hmm. Nic jiného se nemění, jenom si můžete zase vrazit sticker na čelo, mám nejmodernější iPhone. Proč? Mm. To akorát je nálepka, jsem debil. Jo no. Já tě tady, Radku, právě doplním, to je přesně ten marketing. Vy můžete potom se cítit jako ten pocit, že máte to nejmodernější, nejvýkonnější, co ta vaše oblíbená značka nabízí, ale reálně proč to potřebujete výkonnější než předchozí váš mobil? Jinak řeknu, už na iPhone 4 jsem hrál hru na Unreal Engineu. Hmm. Okay. 45 FPS sice, ale od iPhone 5 teda, už to jelo na 60 FPS. A od té doby není potřeba upgradeovat výkon. Si Unreal Engine jede na 60 FPS na telefonech. Mm, ano. No. Tak ale proč upgradeovat někam? Zase, pro ty lidi, co na tom teoreticky hrajou nějaký ty náročné tituly pro mobil, tak tam nějaký ten výkon navíc se vždycky hodí, ale potom jsou tady právě třeba i hry, které nejsou na Unrealu a jsou na jiných shit enginech, které i na tom výkonném hardwareu běží shit, protože jsou blbě napsaný. A tam zase samozřejmě výkon navíc se nějakým způsobem upotřebí. Ale jo, většinou je to právě, pokud člověk používá ten mobil nějak standardně, což si myslím, že stejně většina těch uživatelů, co je má, používá opravdu na telefonování, psaní SMSek, brouslání po internetu, tak ten výkon už je dávno úplně naprosto dostatečný. A to, že oni prostě ho zvyšou, tak jako jednak je to pochopitelný, oni nějak potřebují ospravedlnit o to, že je to nový model, tak mu do něj dají prostě výkonnější hardware. Ale právě většinou vy to nepotřebujete a vůbec ty lidi, že si kupují ty iPhony, jak stojí ty na ně ty fronty a musí mít každý nový model. To je prostě takový ten fanatismus Apple zákazníků některých a taky ne všichni to dělají, že jo. Jsou zákazníci u Apple, kteří od nich opravdu berou všechny produkty, celé to jejich portfolio, ale nejsou takový magoři, že by nejsou to zase takový magoři jako ten zbytek, že by museli mít všechno od nich top, vždycky ne to vyjde. Ale takže jako všechny lidi, co používají iPhony nebo Apple zařízení, nemůžete házet do jednoho pytle, rozhodně ne. Ale jako většina prostě toho marketingu je o tom, že je to se výkonnější a blablabla, ale to byste bylo vlastně neměli slyšet, protože vám je to víceméně k ničemu. Spíš právě, kdyby do těch mobilů zakomponovali nějaký ty jiné věci, co už dávno lidi chtěli. Místo toho, aby zvyšovali výkon, aby výkon nechali stejný, ale se do toho radši zabudovali malej třeba projektor, jak byly takový ty zvěsti, že budete si moc udělat z iPhoneu projektor na stěnu. Sice OK, moc svítivost to nebude, ale jo, byl byste vlastně si moc projektorovat takovej trošku větší monitor někam na stěnu z pár metrů. Třeba by to bylo mnohem víc pro mě cool, abych jsem si iPhone já koupil, kdyby to konkurence neměla, než když budou pouze zvyšovat ten výkon. Nebo kdyby tam dali, já nevím, projektorovací holografickou klávesnici, což taky dávno funguje, že by vám ten iPhone vlastně projektoval normálně počítačovou klávesnici před vás a vy byste na ní mohli psát, takový technologie už dávno jsou. To je taky jedna z věcí, která by skutečně prakticky usnadnila používání toho smartphonu, protože na tom malým dotykáči prostě psát ty SMSky a podobně, když máte trošku větší prsty, není snadný a tohle by bylo sakra dobrý, že jo? Takže takovéhle věci by bylo mnohem lepší do toho dát a zase takovej problém by to podle mě nebyl, ale oni radši jdou tou cestou, že hej, budeme zvyšovat výkon, lidi na to stejně slyší, když jim je vlastně výkon úplně k ničemu a jo, takhle se to dělá, no. Takže je to Apple, ten prodává na design, no. No. Taky, iPhone 7, jo, co s ním udělali? Je tenčí, co to znamená? Nevejde se tam jack konektor. Tak se ho zbavili. No. To znamená, že iPhone 7 má jediný konektor v sobě a to je na ten jejich Lightning, myslím se to jmenuje. No. A přes ten si připojíš buď napájení, nebo datový kabel, že jo, v jednom, a nebo sluchátka. Já jsem ti to, Radku, sám říkal, já když jsem se to tehdy dozvěděl, četl jsem to jako newsku, tak jsem ti to právě postoval, že ano. Buď to budete nabíjet, anebo to budete mít připojená sluchátka, oboje EE. Protože prostě spostili jsme to tak, že už se nám nevejde víc výstupů. Takže jo. Ale jinak já tady chci právě říct, Radek řekl, že vlastně Apple teďka dělá na design věci. To ten dělal vždycky. No, pozor. G3. Co byla G3? Počítač. Podívej se, určitě, ale Apple opravdu v začátcích, a tomu už je opravdu hodně dlouho, no, designově dělal zajímavé věci, jinak než konkurence. Apple byl vlastně první společnost, která je napadla, že ten počítač nemusí být krychle, anebo potažmo nějaký kvádr. Až Apple napadlo, že i počítač může vypadat dobře designově. Ale zároveň dělal i ty počítače prakticky. A právě postupně Apple zůstal jen ten design a ta praktičnost šla úplně do kelu.
Na druhou stranu, co se týká jejich softwaru, tak tam ta praktičnost je pořád vidět a mají docela dobrý návrhy, což právě třeba u mých známých, který iPhone zařízení nebo Apple zařízení operační systémy používají, tak jako plně chápu, že spoustu věcí to třeba dělá lépe než Microsoft nebo Android, protože je to praktičtější. Ale co se týká těch funkčností samotných hardwareových, tak tam opravdu už vítězí design nad logikou a je to úplně někde jinde. Takže to je právě třeba ten důvod, proč já Apple zařízení nechci, protože prostě software OK, na ten by se dalo navyknout, ale zase jsou tam některé omezení, které mi vadí, ale je to aspoň praktický, když už nic jiného a kompatibilní s těma jejich ostatníma produktama, což je fajn, ta kompatibilita je super, ale jinak design zabíjí efektivní možnost používat ty zařízení v různých prostředích a podmínkách, takže proto já prostě Apple mě nezajímá jako jeho produkty. Tak Radku, co jsi ještě dodat? Aby jsme tady teda finálně odpověděli, tak iPhone SE, ano, je to vlastně ten nejchytřejší marketingovej a vůbec tah, jaký mohli udělat, protože iPhone 5 byl nejoblíbenější. Ano, proč? Za jedno, byl ještě poměrně malej oproti 6. A furt měl dostatečný výkon. V podstatě to byl nejlepší design lomeno výkon, lomeno inteligence, poměr pro Apple telefony. iPhone 5 byl v podstatě to nejlepší, co Apple vymyslel, když byli na tom nejvyšším poměru designu vůči nějakému inteligentnímu logickému zaměření toho telefonu samotného. A co udělali? Vzali ten design, který lidi měli strašně rádi, a akorát ho trošku nabustil. Takže ano, byl to nejoblíbenější telefon, tak na to každý slyší, že jo? Když máte nějaký oblíbený telefon a vyjde úplně ten samej a řeknou, že je lepší, tak co lidi udělají? No jdou a koupej si ho, že jo? Vys Call of Duty posledních 15 let. Jo, to je docela vtipný přirovnání, ale říkám, chtěl bych tady ještě k tomu dodat, já z mýho pohledu na tom prostě není nic špatného, opravdu zjistili, že ten koncept iPhoneu 5 byl dobrý, no tak prostě vzali to sami a jen to vylepšili, na tom nevidím nic špatného, jako navíc konkurence to dělá taky. No. Třeba od Samsungu, Samsung Galaxy S3 byl hodně oblíbený mobil svého času, tak oni taky udělali jeho upgradeovanou verzi, že jo? Jo, víceméně úplně to samý, že prostě trojka byla oblíbená, prodávala se ještě dlouho potom, co vyšla 4 nebo dokonce 5, protože to, že ho to hodně zlevnilo, protože už ten hardware taky nebyl nejlevnější, tak prostě zjistili, že trojka se prostě kupuje a lidé s tím byli spokojení, tak udělali taky jeho upgradeovanou verzi po hardwarové stránce a Apple teďka udělal to samý, takže na tom není takhle nic nepochopitelného a zvláštního. Tak, ale myslím si, že od tohohle dotazu už se teda můžeme přesunout nějakým těm dalším. Komentuju bez servítek. Hlasový záznam Radka je divoký, strašně to duní. Ano. Protože o tom jsme už mluvili v předchozím Geek Talku, já jsem si tady přesunul, otočil v úvodovkách stůl, což vedlo k neočekávaným zvukovým změnám a pravděpodobně se to brzo bude měnit. Ano. Zase. Radek si pravděpodobně šoupne stůl tak, jak ho měl původně, protože tady s tím teď nemůže jak co udělat, protože jak se šíří zvuk jeho místností prostě neovlivní v tuhle tu chvíli, takže jo, tak, ale teď už můžeme dál. Adis Victas píše svůj dotaz. Majku, máš plánu natočit nějakou survival hru s Radkem, třeba Take on Mars? Tak zrovna dnes, to znamená v pátek, vám vyšlo video na survival hru 7 Days to Die. A tuhle tu teďka hru budeme mít skutečně v plánu natáčet a třeba i hrát na nějakých livestreamech, to se ještě uvidí. Takže tohle to je jednoznačná odpověď. Chtěl bych říct ještě mimo, že na minulých Geek Talkách jsme na tuhle tu otázku si pamatuju minimálně dvakrát odpovídali, takže se to zase takový už řekl opakující se dotaz, takže ano, teď už je to snad úplně zřejmé. A co se týká přímo Take on Mars, tak právě je to v plánu takéž. Je to taky. Ale teďka to bude právě ten 7 Days to Die. A pak se uvidí, co dál. Třeba to bude ten Take on Mars. Tak. Tak, pak je tady Matček Gamer. Peníze neovládají svět, ropa ovládá svět. Na což jsi odpověděl? No, ano, to jsem si nemohl odpustit, na to hned reagovat, protože mě to trošku pobavilo. A pokud to Matček Gamer zajímá, tak si může přečíst tady Werewolfovou odpověď, který mu jednoznačně vysvětlí, proč to tak není. Ano. Tak, tenhle ten Danielův komentář se přiznám, že jsem vůbec nečetl.
Na to jsem už tak nějak neměl sílu, ale určitě... Já jsem to jenom proběhal, je to prostě odpověď na ten originální komentář. Z pohledu tady Daniela, takže, takže já se k tomu nějak vyjadřovat nebudu, protože nemám sílu ani chuť tohle to prostě číst. A poslední komentář tohohle Geektalku je od Vojtěcha Petra. Lidi, kdo je ten vpravo? To jsou já, tady jsem. A prostě tak. Na začátku se představujeme vždycky, což by mohlo napovědět trochu. Tak jak jsem odepsal, ano. Ano. A Werewolf to tam ještě spodrobně, ale řekněme. Ano. Přidal ty timestepy, one, o kterých jsme tady už v tomhle Geektalku taktéž mluvili. Ano. Tak a tohle to je v skutku poslední komentář, který tady stojí za zmínku, protože ostatní věci nebyly otázky, byly to případně jenom komentáře, na které už bylo odpovězeno. Takže tady k tomuhle Geektalku je to teda skutečně všechno. Radku, jestli teda nechceš nic dodat? Vydal jsem video. Ano, Radek udělal video, překvapil. Další unboxing od Radka můžete očekávat v blízké době. Možná dokonce teďka, když na to video už díváte, tak vám vychází spolu s tím, to ještě musím promyslet, tak klika vydám. Takže brzo po něm vyjde další. Ano, Radek teďka dělá videa, což je moc fajné. Takže jo, jinak v tomhletom Geektalku všechno bylo řečeno. Livestreamy budou, doufejme bez žádných technických potíží, to jsem taky dneska řešil a úspěšně vyřešil, takže hej, to je dobrý. A jinak už to teda všechno bylo řečeno, takže doufám, že se vám tenhle ten Geektalk se líbil, my se s Radkem budeme zase těšit na další vaše komentáře a dotazy. No a OK, je to čas zabalit, takže budeme se na vás těšit zase příště, mějte se dobře a nazdar. Dar.